dnešní přednášky jsou tři základní pojmy, z nichž dva tuším jsou tam vypsaný už v tom, co je na těch webovkách, a to je stres a psychohygiena. A já jsem k tomu přidal ještě jednu takovou důležitou oblast, respektive oblast, kterou já za důležitou považuji, a to je psychosomatika, nebo chcete-li tak psychosomatický pohled na člověka. Tak. A začneme od toho úplně nejjednoduššího. A sice od toho, že si trošku ty termíny seřeďme podle toho, jak by měly na sebe navazovat. Tak tím prvním termínem, o kterém se bude povídat, je stres. Většina věcí, o kterých tady budu mluvit, je trošku komplikovaná tím, že to odborné přemýšlení o těch termínech je trošku maličko odlišné od toho, jak to lidi normálně chápou. Já moc jako nepochybuji o tom, že všichni znáte význam slova stres, že víte, co jako znamená, když to říká, ale dneska jsem různě ve stresu. Pro naše účely je potřeba trošku říct, co je vlastně stres jako takový. Tak, první důležitá věc je, že stres je fyziologická odezva organismu. Je prostě něco, co my máme ve výbavě. Reakce, hlavně přesně tak. A ta reakce je fyziologická. Což znamená, že stres sám o sobě není nic nemocného. Stres sám o sobě je nějaký mechanismus, který každý člověk má a má ho z dobrýho důvodu. Problémem, který se kolem stresu váže, není stres sám, poněkud překvapivě, ale prostředí, ve kterém žijeme. Když to úplně zjednoduším, tak stres je nějaká komplexní odpověď toho organismu na událost, který se říká stresor. Stres je vyvolávaný stresorem. Lidi mají jeden velikánský problém, a to je, tím je vývoj. Nevím, jestli vás to někdy napadlo, ale lidi v té podobě, v jaké existují, jsou vlastně hrozně mladý druh. To, čemu říkáme Homo sapiens sapiens, se na planetě vyskytuje vlastně hrozně krátkou dobu. Mluví se o nějakých 300 000 až 100 000 let. Což je evolučně hrozně krátká doba. Ty organismy, které máme, tak svým způsobem vlastně pořád jsou připraveni na prostředí, ze kterého jsme vzešli. Když říkám prostředí, ze kterého jsme vzešli, tak tím myslím tu africkou savanu, kde těch stresorů bylo vlastně relativně málo. Lidi se po relativně krátkém období svého vývoje vlastně mohli bát jen pár věcí. Tak byli jsme lovená kořist, takže jsme se báli predátorů, a to ještě jenom některých, museli to být velký predátoři, protože jsme žili v tlupách a ta tlupa se menším predátorům docela dobře bránila. Pravděpodobně dalším takovým stresorem v té původní naší domovině bylo počasí. Bouřky, možná zima. A čeho jsme se ještě mohli bát, no tak maximálně hladu. To se už dneska v těchto zemětřesných končinách tak úplně nebojíme. No a tohle jsou vlastně tři jednoduchý stresory, na kterými jsme zařízeni. Stres je vlastně předpřipravená odpověď toho organismu, která tomu tělu říká, že teď se bude dít něco, k čemu budeme potřebovat relativně velký množství energie. Budeme se prát třeba, budeme utíkat. My to nemůžeme moc ovládat, my nemůžeme ten stres nemít, protože je to jako reflex. Jestli jste někdy viděli malý miminko, takový to úplně malý, tak malýmu miminku, když strčíte prst nebo nějaký předmět do ruky, tak aby se otřelo od dlaň, tak to miminko musí, to jsou
musí tu lék zemřít, protože to je reflexní jednání, který my nemůžeme ovládat. My už takový nejsme, mám tenhle konkrétní reflex pak vyvizí. Ale zůstává nám celá řada jiných reflexů, který se s náma držejí a jsou to vlastně vlastnosti toho organismu. Nemůžeme se tak nechovat. Stejně tak, ten stres je napsaný v té fyziologii toho organismu a my nemůžeme stres nemít ve chvíli, kdy to tělo nějakým způsobem vyhodnotí, že bychom ve stresu být mohli nebo měli. Nejjednodušším příkladem, na kterém se to dá demonstrovat, jsou vysokoškolský studenti. Vysokoškolský studenti se vyznačují krom své lenosti a nekázně taky tím, že čas od času skládají zkoušky. Každý z nás, kdo někdy skládal nějakou zkoušku, tak pravděpodobně zná ten pocit toho strachu těsně předtím, někdo i prostě předtím, než na tu zkoušku jde. A já to používám v ilustraci toho, aby jsme pochopili, jak vlastně nepochopitelně se to tělo chová. Protože my stojíme před těma dveřma té kanceláře, kde nás budou zkoušet. A naše tělo říká, až projdu těma dveřma, tak budu v ohrožení života. Což je samozřejmě nesmysl teda u většiny profesorů. Někteří profesoři možná opravdu něco takového vyvlávají. Ale většina lidí, kteří učí na vysokých školách, jako svoje studenty, nepožírá. Ale my přesto tohle cítíme. To je nějak jako důležitý vědět, když přemýšlíme o stresu, protože v našich podmínkách to tělo reaguje vlastně neadekvátně. Ono dělá něco, na co je nastavený, ale pohybuje se v prostředí, který mu špatně rozumí. A proto my v průběhu těch časů jsme si zvykli přijímat stres jako nějakou negativní zkušenost, která nás poškozuje, což je pravda. Protože když si představíte svůj život, tak naše tělo tím stresem odpovídá nepřiměřeně často. Vlastně pořád vystresovaný. A to, ty naše těla jsou prostě unavený z toho, jak pořád jsou nastražení. Pořád my nemáme nikdy klid, pořád se jako někde rozdížíme. No a aby jsme odlišili to, kdy ten stres je na místě a kdy není, tak mluvíme o dvou druzích stresu. No, to teda v skutečnosti pořád jedno a to samý, ale ta situace kolem nás, to, co se kolem nás děje, říká, existuje stres, který je dobrý, který my potřebujeme v té situaci, nějakým způsobem s ním potřebujeme zacházet, on nám pomáhá. A tomu se říká eustres. Vlastně napětí je taky stres. Napětí je jedno stres, já jsem říkal, že to je syndrom, což znamená, že se to skládá z více částí. Máte pravdu, jednou z částí toho stresového chování je i napětí, což, jak se za chvilku ukážeme, je velký problém. Eustres je dobrý neboli pozitivní stres. Můžeme uvažovat o tom, že v některých situacích ten stres nás jako opravdu vybudí. Já nevím, sportovci, kteří jsou jako trénovaní před výkonem, tak prožívají ten stres, protože oni opravdu budou potřebovat to tělo nějak jako hodně zapojit. Eustres se projeví v nějakých vizních situacích, kdy donutí to tělo udělat něco, co nám třeba zachrání život. Je popsaná velká spousta situací, kdy ten eustres zafunguje a toho člověka nějak zachrání. Poměrně populárním příkladem jsou, to je někdy z 50. let, v Americe se stalo, že do jednoho středoamerického města přijel cirkus a dva nějaký kluci tam vlezli do prázdné klece, která ovšem prázdná jenom vypadala. Ve skutečnosti to byla dvouklec, a která byla propojená a ten průbojka nebyla zavřená a v té druhé klece, která s tou prázdnou klecí byla spojená, byl, teď už se nepamatuju, jestli lev nebo tygr, ale nějaká taková jako velká kočka.
A on si toho samozřejmě přijmul, že má návštěvu a šel se teda jako podívat, co se děje, s tím, že by to možná mohl ochutnat. A ty dva kluci, který se v té kleci zamkli, tak samozřejmě spanikařili a protáhli se mřížema, který prostě nám byl takhle daleko od sebe. Což v normální situaci lidský tělo nedokáže. A je to stres, který nás vyhodí k nějakým takovým jako hraničním výkonům. A v tomhle případě se jedná o ten eustres, protože on zafunguje pozitivně. Jsou prostě ty stresu, který nám pomáhají přežít. Prostě, když se ztratíte na horské důře, je vám zima, nevíte, kde jste, tak eustres zafunguje tak, že nakonec přežijete, když budete štěstí. Naproti tomu existuje něco, čemu se říká distres. To máme všichni. Zás distres máme všichni. Co to je? A je to stres, stejně jako ten stres je stres. Tak distres je takový druh stresu, který nám škodí, který je škodlivý. Protože se přednáškách většinou mluví o nepříjemných věcech, tak já už teď nebudu mluvit o tom stresu a budu mluvit jenom o tom distresu, který je komplikující, který nám dělá v těch našich životech dost jako paseku. V zásadě, u stresu nás zajímají dvě veličiny. Nakreslíme si. Na té svislý ose je první z těch veličin, která nás zajímá. Je to I jako intenzita. Zajímá nás, jak intenzivní ten stres je. A to se odvíjí podle toho stresoru. Ten charakter toho stresoru nás vybudí nějak silnou odpověď. Čím je ta odpověď silnější, tím i větší stres my jako zažíváme. A stresy o velkých intenzitách, které jsou někde jako tady nahoře na té ose, tak přecházejí do toho, čemu se říká traumatizující událost. Stane se něco hrozného, co vám úplně jako změní život. A trvá to relativně krátkou dobu. Příkladem takovéhle události by mohla být třeba bouračka. Spousta lidí, kteří prožijou jako velký intenzivní stres v rámci bouračky a pak se nesou nějaký následky, které by se v tomhle případě mají dokonce diagnozu, jmenuje se to posttraumatická stresová porucha. Druhou veličinou, která nás u stresu zajímá, je čas. Já jsem tam napsal jako té, protože čas se normálně značí té, my jsme nevyučili s námi. Jinými slovy nás zajímá, jak dlouho na nás ten stresor působí. A naším problémem většinou, samozřejmě, že jsou lidi, kteří ty intenzivní stresy jako zažívali nebo zažívají dlouhou dobu, ale většinou ten problém je v tom, že my zažíváme stres o relativně nízké intenzitě, ale po velmi dlouhou dobu. Že vlastně pořád jsme tak trošičku stresovaní. Stačí se podívat na váš obyčejný den. Dneska ráno jsem vstal a bylo pozdě. Bylo pozdě. Musel jsem vylítnout z postele, vykopat všechny děti a ženu. Udělal bych snídani, to udělala žena, bych nebyl nespravedlivý. Musel jsem oblít sebe, musel jsem oblít děti. Za 10 minut 8 jsem vyběhl z domu, posadil jsem děti do auta, holku jsem odvez do školy, kluka do školky a jel jsem do práce. V práci jsem byl za 10 minut 9, což bylo jen tak, od 9 jsem měl pacienta. Teď mi tam něco jako hrozného vykládal. Já jsem se furt díval na hodinky, protože od 11 už jsem musel být zase někde na skupině, kde na mě jako čekali lidi, takže jsem jako doběhl na tu skupinu, tam jsem jí odvedl, pak jsem běžel dolů, musel jsem to zapsat, protože za půl hodiny jsem měl dalšího klienta, s tím jsem skončil ve 2:45 a už jsem zase toho musel jako rychle napsat a běžet sem, protože tady jste čekali vy, abych jako odvedl tu přednášku, tady skončím, pak budu muset běžet rychle pro auto a jet domů, protože moje žena chce jít na jogu, tak aby to stihla, tak já musím být už jistý doma. Neděje se nic hroznýho. Jenom vlastně, je to přesně tak, pořád vlastně jsem jako napjatej, furt musím být jako v nějakém presu. A aby toho ještě nebylo málo, tak jsem si dneska ráno vzal to auto a jezdit po Praze autem je samo o sobě stresující. A to rozumíte, já jezdím autem rád,
Ale řízení auta je tak náročný na tu psychiku, že ono samo o sobě je stresující. Člověk musí furt kontrolovat, co se děje kolem něj, musí držet jako ten plán té cesty. Takže to je to, co se nám děje většinově. My většinou zažíváme takovýhle typ stresu, kterýmu se říká chronifikovaný stres. Když je něco chronického, tak to znamená, že to je trvalý. My pořád vlastně zažíváme nějakou určitou míru stresu. A to tělo naše, a to je ten problém, na to není stavěný. Takže to, co se děje dál, souvisí s tím dalším termínem, a sice s tou psychosomatikou. Prosím vás, my žijeme v době, která, a zvlášť jako v té naší části světa, my máme tendenci věci analyzovat. Konec konců analýze věcí vděčíme za mnohý. I ty auta nám jako přinesla analýza. To, že se tady svítí, topí, to je všechno výsledek našeho analytického myšlení. Nicméně analytické myšlení jako takový nevšak občas přináší věci, které jsou komplikující. Takže my jsme si zvykli, že se mluví u lidí o dvou nepropojených částech. Máme tělo, které nějak funguje, musíme ho krmit, mít všechny ty náležitosti, které prostě ty naše těla nějak jako potřebují. Tomu říkáme soma, bez řeckého soma je tělo. A nezávisle, jakoby nezávisle na tom, aspoň takhle uvažuje dnešní medicína, existuje nějaká psychika. To je to, co jsme, co prožíváme, jak se cítíme. Nicméně, ona to není tak úplně pravda. My jsme si jenom zvykli o tom takhle uvažovat. Zvykli jsme si říkat, tohle jsou dvě části, které spolu souvisí vlastně jenom volně. Což ovšem není pravda. Protože ve skutečnosti jsou tyhle dvě složky velmi na sobě závislí. Máme tady fyzioterapeuta, který byl tomu hodiny a hodiny povídat. S těch lidí, kteří mají třeba nějaké jako somatické problémy a cvičí s nimi, tak ve chvíli, kdy se dostanou do nějaké nepohody, doma se něco děje, jsou jako poháry, se prostě doma s někým blízkým, tak v tu chvíli se vlastně zhorší to tělo, protože oni mají to spolu jako velmi úzce souvisí. Vzpomínám si na situaci, kdyby takto řekla, vy jste se mnou perete, a já jsem jí říkala, já se s váma neperu. Kdyby prostě tělo na něco zareagovalo, tak, já myslím, že tohle je jako velmi široce sdílená zkušenost. Takže, my se nesmíme nechat... Děje se to pořád. Já o té psychosomatice mluvím proto, protože u toho stresu to je strašně významný, protože stres je velmi úzce, to je emocionální věc, kde jsou emoce, tam je přímá vazba na tělo. Takže to, co my prožíváme stresově v tom těle, respektive v té duši, tak je neoddělitelný. Proto o té psychosomatice mluvím. My musíme vědět, že ty věci jsou tak úzce svázané, že se to prostě v tu chvíli nedá rozdělit. Až se budeme bavit příště o těch technikách, nebo i dneska, až budeme mluvit o té psychohygieně, tak uvidíte, že to, co dělá naše tělo a jak my se cítíme, tak je prostě úplně provázený dohromady a my to nemůžeme obcházet, protože ve chvíli, kdy to zkusíme, tak špatně dopadneme. Psychosomatika je koncept, který vlastně říká, že my ty věci, které se nám v té psychice dějou, tak nějak prožíváme tělesně a to tělo na ně odpovídá. A způsob, jakým odpovídá tělo na naše psychické problémy, tak způsobuje nějaký jako další psychické problémy. Někdy mám pocit, že se to nedokáže ovládat. Takové sloučení je, že se to tělo nedokáže ovládat. Ano, ano. To je přesně to, jak ta psychosomatika funguje. Protože ve chvíli, kdy se jako rozjedou nějaký procesy, a to je další věc, která je potřeba, budeme zůstat u toho stresu, aby jsme to nekomplikovali, ve chvíli, kdy my nedokážeme ovládat svoje stresující okolí, tak v tu chvíli musí být v tom těle nějaký systém, nebo v té psychice, který řekne dost. A většinou je to tělo. Nemusí to být vždycky, ale většinou je to tělo. Onemocníte.
Zlomíte si ruku třeba. Velká část zlomenin prostě asi psychosomatická. Že ty lidi prostě to tělo jako se dostane do takového, že to zní jako hrozně zvláštně, ale ten koncept s tímhletím pracuje. Že ve chvíli, kdy my vlastně nedokážeme vůlí regulovat to, co se kolem nás děje, tak toho za nás vezme někdo jiný. A většinou je to tělo. Máte ještě jednu možnost, že to ta psychika začne dělat sama a z toho jsou pak úzkosti. Spousta lidí, kteří za mnou chodí, tak jsou hrozně úzkostní a jsou úzkostní proto, protože přehlížejí něco ve svém životě. Ale většina lidí na to reaguje somaticky. U stresu prakticky jenom somaticky. Právě proto, že stres je hodně spadný přes to tělo, tak většina nás má spoustu takových drobných problémů, který vlastně ignoruje. To je případ vlastně problémy, vlastně prostě zablokuje a nechce s tím nikam jít. A tím člověk nevidí, co kolem. Jasně. Nedělá nic. Vaše bába říká, já nekomu nikam. A soma je stolice, že jo? Ne, to je tělo. To je tělo, ne. V zásadě. Bojí se prostě, chce být sama. Což by jako mohla být dobrá odpověď, jestli je to chce rozhovat. Už jsme se jí ptali, jestli nechce jít k doktorce, protože včera, že prostě rozvracala. Večer, když se já vrátila, prostě tak. A měla jsem u ní strach, bojím se toho, jak přežije. No jo, nemůže být druhý oběd, to je stará, to vám neřím, to je stará přes nás. U toho, o čem teď mluvíme, záleží na tom, co jsme za lidi. Záleží na tom, jakou cestu zvolíme. Spousta z nás má bolavý záda. Jasně. A necítí nohu, má bolavý záda, necítí nohu, jenže to doktorovi může jít tedy na 20. Tohle dělá naše nepozorované prožívání. Schválně si zkuste, to můžete dělat kdykoliv. Zkuste si někde během dne se zastavit a začít si všímat toho, jak se cítí vaše tělo. To je hrozně zajímavé. Většinou zjistíte, že něco, co můžete úplně bez problémů uvolnit, tak je napjatý. Velmi často můžete zjistit, že vás trochu bolí žaludek. Někdo má nějaké jako specifičtější potíže. Jsou lidi, kteří mají třeba fotovyrážky. Atopický exém je dobrým příkladem takovýhle jako psychosomatický reakce na stres. Astma. To je rovná věc. A může to být, neříkám, že to je vždycky, ale může to být reakce toho organismu na stres. A je to vždycky ten chronický. Jo? To, co se stane u té velké intenzity, tak já to budu sloužit, už se pak tomu nemusím vracet. Jestliže prožijeme jednorázově nějakou událost po velké intenzitě, tak se pak stane to, že zase v závislosti na podmínkách, které jsou kolem nás, tak se rozvine takový trst příznaků, který vypadají vlastně vždycky dost podobně. Já jsem jednou mluvil s pánem, který utek se Sudánu. V té době, on se to tam teď nějak měnil, ale v té době to tam bylo takový jako dost drsný. A on patřil k politické opozici. A oni ho zavřeli. A mučili ho v tom vězení. Ukazoval nám prostě jako na nohou takový ty jako kroužky od vypálených cigaret, prostě zlámal mu ruce a nohy. Fakt jako hrozný. A on utek ještě dokázal ukryt, to mi jako neřekl kde, ale říkal, že jako ukryl svoji rodinu, že má jako různý strach, co s ním bude. A dostal se do Čech. Po asi půlročním jako putování různě po světě, tak on prostě jako skončil v Čechách. A říkal, no a já jsem jako přijel a tady mi bylo bezvadně, bylo
super, já jsem začal chodit do práce prostě, začal jsem nějak jako normálně žít, jo, zažádal si o ten uprchlický status. A tak jako já normálně fungoval. A pak přišlo mu rozhodnutí o tom azylovém řízení, kde mu napsali, že se našemu ministerstvu vnitra zdá, že on jako nějak ohrožený není, takže ho posílali zpátky do toho Sudánu, kde jako nějak říkal, teda jako zabil už rovnou, že se s ním jako moc mazat nebudou. A v tu chvíli, teprve po tom půl roce, no, chci říct, že my úplně jako nerozumíme tomu, jak to přesně funguje, ale víme, že tam nějaký takový dala smysl, tak po tom půl roce jemu se vlastně najednou začalo rozvíjet to, čemu se říká posttraumatická stresová porucha. Přestal spát. Když už usnul, tak se mu zdálo o tom, co se dělo v tom vězení. Pak říkal, já třeba jako radši vůbec spát nejdu, protože mě se, když už jako usnul, tak mě probudí ty noční můry z toho vězení. A já pak ležím a slyším hlasy těch mučených lidí, jak jsem vysníkal v té věznici. Vůbec ne, protože prostě nemohl, měl hrozný jako žaludeční problém, vůbec ne. Měl hroznou fobii z lidí, on se bál chodit ven, byl prostě zavřený jako u sebe doma v pětě a vůbec nevycházel, protože měl hroznou hrůzu z lidí. A celá řada takových jako symptomů, který s tou posttraumatickou stresovou poruchou souvisí. Můžete v tom, jako tenhle syndrom je popsaný poměrně jako v dost uměleckých dílech, když jsou třeba takový ty filmy o těch lidech, co se vracejí z válek, jako z Vietnamu, teď už i z Iráku, tak spousta z nich trpí tím, čemu se říká posttraumatická stresová porucha, právě protože oni jako zažili nějaký velký a intenzivní stres, se kterým se ta psychika nějak nedokáže vyrovnat. V tom druhém případě toho chronického stresu, tak my vlastně nějakým způsobem, to se dá vydržet léta, prosím vás. To se fakt dá vydržet léta. Já pracuji. To je různý. To velmi záleží na tom, jakýho charakteru je ten stres, za první. A za druhý, co jste za lidi. To jako opravdu záleží na osobnosti toho člověka, jak se nějakým způsobem jako vyrovná s tím, co se děje. Takže se to vrná typnout, jakože... No, já si myslím, že se to moc typnout nedá. Ale můžu vám jako říct empirii. Já potkávám v rámci své práce, já pracuji s lidmi, kteří dělají v sociálních službách. Dělám něco, čemu se říká supervize, což je vlastně taková služba, kde ty lidi se mnou mluví o tom, co se v té práci děje, co je tam trápí, co všechno jako oni zažívají. A mám takovou zkušenost, že zdraví lidi po škole, ve chvíli, kdy jako s tím stresem, který ta práce s lidmi je jako vlastně velmi stresující, tak ve chvíli, kdy oni s tím nic nedělají, kdy prostě jako to drží a říkají si, to bude dobrý, to zvládnu, tak zdraví lidi po škole vydrží tak 3 roky. Což je odhad? Moje kolegyně dvě, které pracují taky v sociální službě, i další, jako služby do sociální služby, je to prostý rehabilitace, to říká. A i oni jsou hrozně unavení, vyčerpaní a všechno. Často přicházejí do práce a říkají, my jsme unavení, my jsme hrozně vyčerpaní. Tak to je přesně ono. Tak únavou to začíná. Jakmile ten člověk začne jako cítit únavu, přestane se těšit do té práce, tak tam to jako začíná. Ale aby jsme jako věděli, o čem my přesně mluvíme, tak já jsem teď mluvil s jednou paní, která pracuje v medicíně, ona má takový jako mizerný trošku obor, ona je onkoložka, znamená, že pracuje s těma zrakovinou. Ta přišla za mnou řešit svůj stres z práce, a to proto, protože jí umřela 40-letá kolegyně. Tím chci říct, i tenhle stres zabíjí. No, jako, no to není tak, že by to bylo nějaký, jako tak člověk je trošku jako vycukaný, ale opravdu, když neděláme nic s tím jako dlouhodobým, byť i relativně nízkým stresem, tak i na to se umírá. No?
což je vlastně ten důvod, proč o tom vůbec mluvit. A to, co vás zabije, prosím vás, je dlouhá řada drobných událostí, které se řetězejí. No, tak jak jsem vám popsal svůj dnešní den, tak když si dám za sebou víc, třeba rok takového žití, tak z toho pak budu mít nějaké jako následky. Samozřejmě, že když se podíváme na tu stranu, která ten stres způsobuje, tak tam jsou nějaké jako obecné události, které mají jako vysokou intenzitu, které dokážou stresovat po dlouhou dobu. Dokonce jsem viděl takovou tabulku stresorů, kde byly události seřazené od 0 do 100 podle míry té intenzity. A docela mě pobavily ty první dvě místa. Víte, co je podle té tabulky největším stresorem, co tak může člověka nejvíc vystresovat? Smrt blízkého velmi překvapivě byla až třetí. Ale máte pravdu, to je jako hodně stresující událost. To, nevím, to zařadíváme v tom místo, jako smrt je... No, oni říkají, že ne. A já jim docela věřím, protože ty první dvě mají delší následky. Víte, smrt k životu patří. Tak rekomenda. Dlouhodobý onemocnění, buď vlastní nebo blízkýho, je hned pod tím na čtvrtém místě. Jdete výborným směrem. Překvapivě nejvíc stresující událostí, která se vám může přehodit, je vězení. Což ale dává dobrý smysl, protože to, že vás zavřou, tak znamená, že vám úplně změní život. Omezí vás na svobodě. To sice jo, ale někdo je tak chytrý, že ty z toho vězení dokáže. A tady jsme u toho, čemu se říká kontext. To je prostě... Co když skočí pod... Ticho... Pod auto. No, nebo pod vlak. Ale... To je ultimátní řešení, jak zamezit stresu. Pak už stresovaný nejste. Pak už stresovaný nejste. Je pravda, to, co říkáte, Hanko, že když budu zločinec, tak mě vězení moc nerozhodí. Protože to není stresor, ale to říkáte kontext. Já nebudu stresovaný tím, že tohle je prostě moje povolání. Já jako pak můžu fungovat v tom vězení, konec konců tam budu mít spoustu kamarádů, je to jenom jako pokračování normálního života. A víte, co je hned pod tím vězením? Svatba. Což bych tak nejspíš připsal tomu, že tu tam udělal nějaký chlapek. Nicméně oni jako tam mluví, aby jsme byli úplně spravedli, oni mluví jako o jednorázové události. A je fakt, že kdo z vás jako ví, jak se připravují některé svatby, tak to může být velmi stresující. On to byl navíc jako americký děvčiček, takže tam je trošku jako rozdíl v těch kulturách. Ano, když si pozvete Kristě příbuzných na svatbu, tak to je dobrý. A když se tomu vyhnete, rozumíte, a nepozvete si žádný, tak ten stres jenom přesunete, protože pak na vás nadávají, že jste nepozvali na ani na vás zvuk. Proč to Takže to je k tomu stresu. Je to prostě nás jako civilizační problém. Znova říkám, protože my nejsme zařízení. Ty naše organismy nejsou zařízení žít v prostředí, ve kterém žijeme. Vemte si takový docela běžný stresor, kterým je hluk. To je, myslím, pěkný příklad toho, jak my zacházíme se stresem. Hluk, neustálý hluk, člověka vlastně pořád hlucuje, protože pořád máme tendenci jako mít ty věci pod kontrolou, potřebuje vědět, odkud se ty zvuky ozývají. A kdo z vás naposledy, kdy jste slyšel ticho? To už je dlouho. Jo,
město. I když vypnou proud, tak slyšíte míň, ale pořád slyšíte město. Furt to tam je. A my máme něco, čemu se říká habituační mechanismy, neboli přirykací mechanismy. My si zvykneme, my ten hluk přestaneme vnímat. To říkají lidi, kteří strávili nějaký čas na moři, tak když jste nějakou dobu na moři, tak ta loď furt vibruje, protože běží ty motory. A ty lidi často říkají, že oni nemůžou spát. Ty první dva dny nemůžou spát, protože furt učují ty motory. A oni prostě, je to hrozně ruší. A pak si zvyknou, tam už spějí normálně. A víte, co je problém? Když se ty motory zastaví, správně. Protože to je zase něco jako nezvyklýho. Úplný ticho, prosím vás, taky není úplně naše, ale je to zajímavé. Když jdete, nemusí to být jako, nemusí to být jeskyně, jsou to tady tichý, prosím vás. Zajdete si do jeskyně, někde u Železního Brodu, jak mi se jmenujou, tam jsou takové jeskyně, kde je to bezvadný hned ze dvou důvodů, protože oni vás tam jako provedou, že což jsou moc sobě zajímavé, a pak vás přivedou dolů do takového, k takovému jako podzemnímu jezeru. Řeknou vám, a teď vám ukážeme absolutní tmu. A zásnu. A zásnu. A teď je tam úplná a tam fakt není vidět vůbec nic. A nevíte, není vůbec nic slyšet, protože ty lidi jsou takový jako solek, no, takže mlčí všichni. A je tam úplně ticho, to je hrozně zajímavý zážitek. Dokonce některý z nás už ticho nikdy neuslyší. Protože máme ty uši tak spolehaný, existuje taková, to je taky civilizační choroba, který se říká tinnitus. A to vypadá tak, že když je ticho, tak vy slyšíte. To je strašně nepříjemné, já to mám, věřte tomu, to je hrozně nepříjemné. Máma pořád lidi volí, tak si bere plátačku a bez zuby. Tohle si s moukou nespletete, to je úplně jako jiný zvuk. Nicméně to je, já nechci odbírat to. Říkali jsme, že to je jeden z příkladů, co nás jako stresuje. Jsou to, opravdu jsou to maličkosti, ale tím, jakých je moc, tak my prostě pořád, ten organismus je pořád napjatej, pořád jsme vlastně jako ve střelu. I když jenom žijeme v tom městě, ale my k tomu máme taky jiný starosti. Musíme si vydělávat novou živu, prostě řešíme problémy s blízkýma. Všechny ty věci se prostě sčítají a sčítají a sčítají. A jsou to vlastně drobnosti, ale vedou k tomu, že řekl bych, že 90% populace v tomhle kulturním prostoru trpí nějakou formu chronického stresu. Pořád jsme prostě stresováni. Tak. Což je hrozný. Protože neustálý stres vede k psychosomatickým problémům, to už jsme si vysvětlili proč. A ve chvíli, kdy my začneme trpět něčím, tak to jste možná zažili, ne? Když přijete k doktorovi s tím, že vás něco bolí, tak si uděláte takový velikánský kolečko po všech oborech té somatické medicíny. Vy vás prostě ženou od čerta k ďáblu. Bude teda CTčko, na rentgen, budou vás vyšetřovat, bude vybírat vám krev, hlen z ucha, prostě dělat výtěry, všechno udělají, všechno udělají. A nezjistí nic. A somatická medicína udělá to, že vás pošle na to poslední oddělení, kde jste ještě nebyli. Pošle vás na psychiatry, přesně tak. A protože psychiatři jsou somatický doktoři, to je trošku jako paradoxní, ale psychiatři jsou somatický doktoři, tak vám předepíšou prášky. A už se jich nezbavím. To je taky možné, že se jich už nezbavíte. Nicméně to, co jakoby vlastně ta medicína dělá, je, že ona všechno redukuje na ten tělesný problém. Já jsem svýho času stážoval v Bohnicích. A byl jsem u pana docenta Maršálka, což je takový jako vyhlášený český psychiatr. A to bylo hodně zajímavé, protože my jsme tam byli jako na vizitě a teď jsme se tam jako jsme se bavili o těch pacientech. A on říkal jednu zajímavou věc, on říkal, no, my už vlastně všechno umíme léčit. Problém je v tom, že ty lidi ty prášky neberou. Teďko jsem slyšela práce. Je to asi týden, že
paní nespí doma, že má hodně velký problém. Že potřebuje se dostat znovu do bohnic, že se o tím pojí a tak. A tak, takže jako... No, což o to, dostat se do bohnic není žádný velký problém. Mají tam... Ne, ale prostě, ona, že spí někde v bohnici, když je prostě zima a tak. A přišla za náma s tím, že už do práce chodit nechce a tak. Nechci to úplně rozbírat, protože to nás to jako mohlo zavést na cestu psychopatologie, což není úplně jako terčem naší přednášky. To, co já chci říct, je, že dominantním pocitem lidí, kteří skončili na psychiatrii a předepíšou jim prášky, je stres. Protože tohle u spousty lidí pořád ještě vytváří stigma, protože si říkají, tak já jsem nakonec blázen. Stigma znamená úplně přesně skvrna. Když je něco stigmatizujícího, tak nás to poznamenává. A o psychiatrických pacientech se takhle velmi často mluví, že lidi jako říkají, no ale on byl v těch ohnicích, to je nějaký hador, s tím já jako nebudu, nechci nic mít. To se tak jako stává. Takže ty lidi, místo toho, aby jim to jako pomohlo, tak oni ty prášky sice jako uklidnějí ten projev, ale oni jsou pořád dál stresovaní, protože ještě navíc teď jako berou ty prášky a musí tajit, že je berou, protože jinak by je třeba vyhodili z práce. No, když máte nějaké povolání, znám psychiatru, která dělala dlouhý leta ve vojenské nemocnici a tam je to velikánský problém, protože ta armáda ve chvíli, kdy jako zjistí, že vy jste skončili na psychiatrii, tak už vás nezaměstná. Což je jako velký problém čo, pro ty lidi, takže oni jsou úplně prostě vymyškovaní a jsou zase jako dál stresovaní. Jinými slovy, v odpovědí na stres není somatická medicína. Somatická medicína v práci se stresem nepostoupila dál než obecný lid, který už samozřejmě lék na stres má. A dost ho taky používá. Je to alkohol, přesně tak. Jasně, to my se dostaneme, až budeme mluvit o psychoidii. Chci tím ale říct, že to, co dělá somatická medicína, to si rovnou můžete dát panáka. Blbý samozřejmě je, že když si toho panáka dáte, tak ten alkohol on to umí. To je prostě jako droga udělaná na to, aby jako uvolňovala napětí, on to opravdu umí. Takže si dáte panáka, to vám vydrží rok. Pak zjistíte, že vám ten panák nepomůže. No. Tak si dáte dva. A to vám vydrží půl roku. No a pak skončíte na flašce vodky denně, s tím, že začínáte ráno. Což, když například jste řidič autobusu, je dost problematický. Takže, ale to je vlastně zase to, jak fungují ty prášky. Ty prášky jsou sofistikovanější v těch účincích. Některý z nich nevyvolávají tak silnou závislost, ale pracují se stresem, tak skoro vždycky je tam nějaká látka, která tu závislost vytváří. A to mluvím jenom o té somatické závislosti. Vůbec nezmiňuji to, že většina prášků, které fungují tak, jak vy potřebujete, tak samozřejmě vytváří psychický návyk, protože prostě ono to funguje, že kdybyste si ten prášek nevzali. Takže tím chci říct, že odpovědí na stres není somatická medicína. Odpovědí je práce s tím, co se děje s náma a co se děje kolem nás. A to nás velmi organicky přivádí k tématu té psychohygieny. Prosím vás, psychohygiena, aby jsme si úplně rozuměli, je příšerným slovem. Já se tím zabývám relativně dlouho. A když jsem začínal, což je dneska pánovně netrestej nějakých 18 let, tak se psychohygiena v zásadě omezovala na sousloví, tak si běž zapalat. což jako může fungovat. Ale u spousty těch lidí, a musím říct, že hlavně to potkává u lidí, kteří by tu psychohygienu potřebovali jako sůl,
tak u spousty lidí to slovo vytváří hrozný odpor samo o sobě, protože mají pocit, že to je nějaká blbost, což tak občas prostě může vypadat, no to se nedá nic dělat. Ve chvíli, kdy se nad tím zamyslíme, tak to přestane vypadat jako úplná blbost a začne to mít potenciál k tomu, aby to fungovalo. Psychohygiena, když si přeložíte, tak ve své podstatě znamená péče o duši. A to je jako podstata práce se stresem. Ano. Přičemž první krok k tomu, aby jsme mohli s psychohygienou pracovat, poněkud extenzivněji než jenom v bazénu, je porozumění. Třeba, když jste se myslel na hodně práce s tím, abyste porozuměl povinnou bačovat. To jsem nemusel, protože budu to úplně bez mě. To sice ano, ale tak... Porozumění. Jste dostali k tomu, co chce. To já myslím, že ne. Já teď úplně nemluvím o tom, ty porozumění, to znamená porozumění druhým, protože v psychohygieně, proto jí mám tak rád, v psychohygieně nás druzí tolik nezajímají. Psychohygiena je hlavně o nás. Takže my potřebujeme hlavně porozumět dvou věcem. A sice, co se s náma děje a proč. Taková blbost, víte. Ale ono to fakt jako hrozně pomáhá. Porozumění tomu, co se s náma děje, vyplývá z dobrého porozumění těm psychosomatickým příznakům. Takže, není na tom vůbec nic složitýho, ono na většině užitečných a život zachraňujících věcech není nic složitýho. Aspoň když se to říká, pak jako v té praktické aplikaci už s tím některé jako problémy jsou. Takže, když chceme porozumět tomu, co se s náma děje, tak se musíme zastavit. Strašná práce. Si vůbec nedokážete představit? Zastavit a zůstat stál? Jo, jo. Se zastaví člověk a zůstane stát. To byste nevěřili, co se začne dít věcí. Většina z nás, fakt si zkuste jenom promítnout 3-4 dny svýho života. Pořád člověk někam spěchá. Pořád na něco myslí. Pořád máte před sebou věci, které je potřeba vyřešit. Pořád. Ve chvíli, kdy se zastavíme, tak se teprve začnou dít věci. Teďko mluvil s jednou paní, která, ale má štírek, to je úplně nejlepší, jak to ukázat. Přišla za mnou paní a říká, dobrý den, já bych potřebovala, víte, já jsem 3 měsíce po mrtvici. A já jsem říkal, já jsem 3 měsíce po mrtvici, to vypadáte výborně. Či ona jako chodila, nekulhala, mluvila úplně normálně, prostě všechno fungovalo. A já jsem říkal, ježiš, to vypadá jako výborně, a ona se rozbrečila. No, co se stalo? A teď říkala, no víte, to vůbec nejsem já. A teď mi začala jako popisovat, jak vlastně hrozně těžce nese, jak se, jakože, že věci trvají díl, než normálně trvaly. Tý paní bylo 56 a ona prostě byla učitelka, takže jako každý den ráno vstala, šla do té práce, tam prostě pobývala těch svých jako 8-10 hodin, přišla domů, měla 2 děti, které prostě obstarala, manžela, který prostě jenom chodil do práce, že ona se starala o tu domácnost, všechno to jako tahla za sebou. A byla tak zvyklá, že ona teď, jako když se teda musela zastavit, tak vlastně začala být úzkostná, protože říkala, ale já vlastně jako nedělám nic. A byla z toho úplně prostě vyklepaná. Jiná paní teďko za mnou přišla s tím, že má jako hrozně, že jí bolí záda, to lidi často chodí z bolest záda. Říkám, teď jako, že jí to tadyhle bolí, že kvůli tomu nemůže spát, že ho vystřelili různě do rukou, jako stěhuje se ta bolest prostě. A no. Co se myslela, že jste doktor? Že jí bolí ta záda? Ne, oni za mnou chodí, protože ta somatická medicína už jim nemá co dát. A tak hledaj někoho, kdo by si s ním zamyslel nad tou psychickou částí. A velká většina lidí prostě nerozumí tomu, jak vypadá jejich život. Nerozumějí, lidi nerozumějí tomu, že prostě pořád se za něčím ženou.
protože to je takový klišé. Prostě říkám, slyšíte v každém televizním pořadu, prostě si, že my se furt za něčím ženeme. Jenomže tam je to my. To je takový osvobozující, ne? My všichni se za něčím ženeme, tak je to vlastně normální. No není to normální. Za čím se ženete vy? Chodím tři dny do práce. Ráno, odpoledne a zase ráno. A jako krom toho vydáte spoustu dalších věcí. Právě. A pořád prostě jako chceme být v životě zástejný hoši. Chceme být v životě šťastný. Se ženeme jako za vidinou štěstí, protože ještě potřebujeme tohle, aby jsme byli šťastní. A tohle se musí vyřešit, aby jsme byli šťastní. A tohle taky. A tohle. A tohle. A pořád. Pořád prostě běžíte. Přijdete do práce prostě, kdo z vás někdy měl to neštěstí, že je zaměstnaný, tak tam furt mu říká jako dělej tohle, ještě je potřeba udělat tohle, dělej, musíš jako rychle. Jo? Když budete dělat v Lidlu, tak tam vám budou počítat jako 5 minut na to, abyste se začali vyčurat prostě. To je hrozný, prostě zkuste jít na základ a říkejte si, už mám jenom minutu, už mám jenom minutu, to je takže to je první část toho porozumění. Co já to dělám? A ta druhá část toho porozumění je, co mi to způsobuje. A to je hrozně těžký se k tomu dostat, protože ve chvíli, kdy se jako začnete snažit rozumět tomu, co se vám děje, tak ten mechanismus, ve kterém jste zacyklený, se začne strašně bránit. Zpomalu. Ne, ty bolesti budou horší například. Protože vy jste se najednou zastavili a začali se jim věnovat. To se skoro nikdy nestane. Ten blok v tomhle případě vypadá tak, že vy se nedokážete zastavit. A to se taky spoustě lidem stává. Prostě se nezastaví, protože ta hlava jim to nedovolí. To si schválně zkuste, až přijdete domů. Hele, zkuste si na 10 minut sednout a na nic nemyslet. Velmi pravděpodobně se vám to nepovede. Ale nepovede se vám to. Protože ta hlava je tak navyklá na ten schon, že se prostě nezastaví. A znám lidi, kteří vlastně vůbec odpočívat nemůžou, protože se cítí hrozně. Čas potkáte lidi, ne? Kteří říkají, já nemůžu být sám. Víte co, já mám problém, nemůžu odpočívat. No, to je problém velký většinou. Jako bych jednoho dne prostě neumím odpočívat jako člověk. A pak přijde sobota, kdy jsem schopná vložit celou sobotu v postele a je mi to úplně. Tak to máte ještě dobrý. Protože jsem vypustila po tom týdnu, jak pořád někde jsem, tak aspoň tu jednu sobotu si aspoň dáhnu a pak zase dolů. To máte ještě dobrý. Víte, který den je nejhorší pro workoholiky? Nevím. Jasně. Neděle. Proč? Protože nemůžou pracovat. Když mají tu smůlu a dělají pro nějakou firmu, která má víkend, tak oni prostě nemůžou pracovat. A jsou strašně úzkostní z toho, že nemůžou pracovat. Dokonce to má jméno. Jmenuje se to nedělní neuroza. Takže fakt úplně vlastně dostihovat z toho, že jako nemůžou pracovat. Mají výčetky svědomí. No, vlastně, jsem takový marný. No. A hlavně, oni totiž vůbec nevědí, co jim to by dělali. Protože ta práce je jediná náplň jejich životu. A workoholici to mají dobrý v tom, že mají aspoň tu diagnózu. Oni budou říct, no jsem ten workoholik. My ostatní děláme hodně podobné věci. Ale tím, že to není jenom o té práci, tak to prostě nevidíme. Protože pořád je potřeba něco dělat. Prostě. Když začnete chodit do práce, tak se musíte učit v té práci jako nějak fungovat. Že jo? Když chodíte do školy, je to ještě horší, protože máte ty domácí úkoly. Od útlýho dětství, za všechno můžou rodiče, od útlýho dětství nás trénuje, že je potřeba něco dělat. Přijete ze školy, co bylo ve škole, máš nějaký úkoly, tak si je pojď udělat a dělej, za chvilku jdeme na kroužek. Ja?
trénujeme ty děti, o nás trénovali, když jsme byli děti, že vlastně pořád je potřeba něco dělat. Že nedělání je radice. A tohle děláte od tří let, kdy jdete do té školky, tam vás začnou jako pérovat, zlehka, ale přece. Pak už se to celý život nezastaví. A teď ve 40 letech, teď po 37 letech intenzivního jako stresu, kdy furt něco děláte, no zastavte se. To je skoro nemožný, protože člověk se najednou cítí divně. A to je to, co my jako musíme udělat. Zastavit se a začít přemýšlet o tom, jak funguje. Porozumění, prosím nás, tam je ten kozen, rozum, což je dost těžký, ten nám zhusta chybí, moc rozumu nemáme. Ale je potřeba přesně takhle s tím zacházet. To, co... To je ale uděl matek. Nebo říkala, když vláště vrátí, tak říkala. Nemáš rozvou, nevíš, co chceš. To je uděl matek, to říkají všechny matky. Mě to taky říkali. Já ti chci říct, že my nemůžeme ten stres toho života odstranit. My prostě žijeme v prostředí, kde ten stres je, jak se tak hezky česky říká, a priori přítomný. Je tam pořád. Prostředí, ve kterém se pohybujeme, je stresový. Tečka. Nemůžeme nepracovat. Nemůžeme nepřemýšlet. Nemůžeme nehledat řešení. Teda můžeme. Ale musíme k tomu odejít do lesu a žít z kořínků. Což většina z nás udělat ani nechce. Takže to, co já tady jako povídám, nesměřuje k tomu, že bychom měli ten stres toho života úplně vykopat. Ale měli bychom se učit s ním nějak rozumně zacházet. A zase, co pak děláme? Co to je rozumně zacházet? No, to je ono. Vrátíme se k tomu prvnímu kroku, co děláme. Tak, já nevím, co děláte vy, takže budu mluvit o tom, co dělám já. Já pracuji s lidma, což je sice na jednu stranu bezvadná práce, kterou mám hrozně rád, ale bere to spoustu energie. K vám do obchodu taky chodí lidi. Prostě, kde jsou lidi, tak tam je stres a unava. A já vím, že mám nějaký limit. Poznat svoje limity je hrozně důležitá věc, takže... Ale zároveň složitá. No to jo, to je složitý, protože to vyžaduje, abyste měli sami sebe pod kontrolou a byli schopni říkat, co se děje. Říkat, ano, můžeš tohle, a to už jsme dělali. Spíš, na začátku, se jenom koukejte. A úplně, také je dobře popsaný, co se bude dít od 4. do 10. dubna. Aha. Zás. 4. večer odjíždím výcvik. To je taková práce, kde strávíte s 20 lidma zavření 4 dny nepřetržitě a bavíte se o tom, jak vám je. To je hrozně. A tím, že to vedu, tak tam jste opravdu pořád jako napnutí. Pořád se něco děje. Jste zodpovědní za to, co se tam bude. Tam bude to vaše napětí, o kterém jste vyplovovali. Hrozně napětí. Po těch 4 dnech, respektive 6, ježišmore, po 6 dnech, po těch 6 dnech, já si sednu do auta s těma kolegama, který tam povezu, pojedeme domů a budeme mlčet, protože budeme úplně vyflusen, ale úplně. To souvisí s tím, co jsem říkal. Jsou některé věci, se kterými nic moc udělat nemůžeme. Já se takhle vydělávám na život dětí, já to nemůžu zrušit, nemůžu říct, nezlobte se, ale úroveň stresu je teď příliš velká, už nemohu. A jít prostě, to prostě nejde, rád bych, věřte, že bych rád odcházal do lesu, ale nejde to. A tak já musím tohle vzít a říct, dobře, tak já tam teda takhle jako všem výboru, vyplivnu prostě v plíce, ruši všechno, ale pak potřebuju 3 dny volna. Prostě musím mít 3 dny volna. Jenomže my se vrátíme v neděli, ježiš, ještě končí v neděli. A já musím v pondělí ráno do nemocnice, kde pracuji.
nevíte. Tak co budu dělat v té hospici? No, poprosím paní sekretářku, aby mi nikoho neopědla. Skoro tak. A ty lidi, kteří by měli přijít, tak hod budou muset přijít příští týden. Protože já bych jim stejně nebyl nic moc platný. Protože jsem prostě hrozně unavený. A tak odvedu tu jednu skupinu, toho se jako nezřeknu. A na odpoledne nebudu nic dělat, půjdu domů. Kde jsou ty děti, jako no, tak to budu se jak přežít, než je uspíme. A pak už jako bude zase trošku klid. Já o sobě vím, že někde jsou nějaký limity. Dokážu udělat to, že si naplánuju, já nejsem tady moc zaměstnaný, že já si jako můžu naplánovat týden tak, že začnu v 8 hodin ráno pracovat s klientama a skončím v 7 večer. To vydržím týden. Ale pak potřebuju týden volna. Což je můj rytmus. A nebo o to spinuje víc? O to spinuje víc, to je úplně v pořádku. Prostě to je takový ideální jako pracovní den, já jako v 8 ráno mám prvního klienta, v jednom mám posledního, pak si udělám takový ty věci, jako já dělám na sebe, takže já dělám spoustu administrativy, vyřídím maily a takový ty věci. Mluvili o stresu, ne? Podívejte se někdy do svým mailový schránky, prostě. To je stres. Dlouhý dívám vždycky, když jsem tady, a vždycky, když to vypůjdu. Šťastná držá. Teď to chodí do telefonu. A ještě ten Google dělá takovou tu věc, ne? Že tam zobrazuje ten počet nepřečtených mailů. Jako. A teď tam máte 30 prostě. Hruza. Víš, že prostě já jsem nedovolala svým telefonu. A já rozumím. Ani pro sebe, protože jsem si říkala, to bych úplně zešpinula. Helejte, no tak to, co já chci říct je, my bychom měli hledat svůj rytmus, ve kterém jsme schopni nějak zdravě fungovat. Otázka, když budu najít? Ano, je to hrozná práce. Všechno je práce. Mluvíme o práci sami se sebou, a to je hrozná práce. To nikdy neskončí. Jak říká jeden můj klient, ale kdy tohle jako už bude u konce? Já si říkám, no nikdy, to máte na celý život. A já to nechci, nešlo by napsat nějaký manuál. Nejde napsat žádný manuál, protože třeba to, co jsem říkal o tom svým rytmu, tak on je jiný, je o dost dramaticky jiný, než před 10 lety. Protože před 10 lety jsem toho zkrátka a dobře vydržel mnohem víc. Jsem končil školu. A to se třeba jako stalo, že já jsem dělal školu tady v Celetní a bydlel jsem shodou okolností tady na rohu v Klimenský. Takže my jsme měli takový jako studentský byt. Tam furt někdo byl prostě. Naši spolužáci, když prostě v jednu ráno skončili a vyhodili je z hospody, tak jsem nechtěl domů, protože bydleli jinak. Přišli k nám, tam se furt něco dělo. A teď vás v jednu ráno někdo zbudil a říká, mám tady flašku, fakt jako, kalíme. A zůstali jsme s ním do 4 do rána vzhůru prostě. A na hospou jsem šel do školy a udělal jsem zkoušku. No to bych dneska teda jako rozhodně už nedokázal. Hele, dneska už tomu vůbec nerozumím. Ale když já jsem chodil na střední školu, a to je ono, to jsou prostě pro mě, když jsem chodil na střední školu, tak jsme bydleli v Řepích a chodil jsem tady do Dušní na tu stavební průmyslovku. Začínali jsme v půl osm, prosím vás. A já jsem... Takže z Řepích jste museli to půjčit. No, hodinu a čtvrt, respektive hodinu a 20 minut to trvalo, když jste chytli tu 180, tam co měli, takže jste musela vyrážet v 6. A ve čtvrtáku, obzvlášť v tom druhém pololetí, kdy už jako o nic moc nešlo, tak jsme dělávali třeba to, že já jsem přišel v 5 ráno domů. Vyčistil jsem si zuby a jel jsem do té školy, rozumím, a normálně jsem přežil. Dokonce jsem si dělal zápisky. Neuvěřitelně, dneska bych si ani ty zuby nevyčistil, rozumíte? A já už taky ne, ale tehdy to šlo. Dneska to prostě už nejde. Protože to jsme vlastně předtím, že to nebyl ten...
Ale tehdy to šlo. Já vím. Rozumíte, to je stejný jako s tím stresem. Prostě jde to dlouho, když jsou lidi malí. Ale už by to odešlo. Protože už by teda to nebylo žádný. To už nemá. Síly jsou pryč. Síly ubývají. Stárneme. Takže my vlastně bychom pořád měli se snažit rozumět tomu, jestli se někde nepřetěžujeme. A když už se někde přetížíme, což ale určitě uděláme, protože jsme řekli, že to prostředí, ve kterém žijeme, tak jako stresující je, tak kde si to můžeme vykompenzovat. A to souvisí s tou druhou věcí, s tím porozuměním toho, co děláme. Tak já hodně pracuji s lidmi. Tak bych měl najít něco, co v lidech vůbec není. Nějakou činnost. Navíc práce s lidmi je taková, že tam se člověk jako ohlídne. Nebude teď právě více, protože 4 dnech té práce hrozně se ohlídnu. A co uvidím? Nic. Prostě jako tam není nic, na co si můžete sáhnout. Nic jako, co by po vás zůstalo. A já jsem takovej, že hodně se snažím jakoby dělat úplně opačné věci. Já odpočívám třeba uštípání dřív. Bezvadná věc. Kdybych žil na chalupě a tam jenom štípal dřív, tak se taky zbláznil. Hold, budu muset jezdit jako aspoň tam do té nejbližší vesnice, ty 3 kilometry do školy, abych jako aspoň viděl jako jiného než ty slinky furt, rozumíte. Jo? Takže porozumění tomu, co dělá, nám pak řekne, jak ty věci vyvažovat. Může. To nás učí kamarádka. Jasně. Vidí, když máme v sobě hodně velký napětí, že jsme něco úplně tak dobře, namaluje si to, roztrhne si to. Jasně. Bezvadný mechanismus. Tohle je prostě nám říká, když u nás vidí stres. Bezvadný. Jestli vám to funguje, tak to dělejte. Když pracujeme sami se sebou, a rozumíme si, tak je všechno dovolené. Všechno. Cokoliv, co funguje a nepoškozuje nás, tak je dobře. Ptal jeden můj klient, jestli je v pořádku, že chodí ke kartářce. Já nevím. Pak jednou přišel a říkal, kartářka mi řekla, že mi pomůžete. Tak od té doby říkám, je to dobrý. A zrovna tak v tom jakoby zacházení s tou svojí hygienou je důležitý, aby jsme prostě nějakým způsobem dokázali z toho života udělat mix věcí, který dělat musíme, který dělat chceme. A který dělat můžeme. A který dělat můžeme, no, ale tak to z toho tak jako vyplývá. Takže je ideální, když máte třeba práci, která vás baví, je bezvadná věc na jednu stranu. Na druhou stranu je to ale nebezpečné, protože každá práce, byť by vás hrozně bavila, tak sebou přináší úskalí, který se jmenuje jednostrannost. Děláme vlastně pořád to samé dokola. Já vůbec nepochybuju, že lidi, kteří třeba řídí velké firmy, že je to hrozně baví. Ale když pak s těma lidma mluvíte, tak zjistíte, že jsou hrozně jednostranně zaměřeni, že oni jako vlastně vědí toho, oni vědí úplně všechno. O tom, jak se řídí velké firmy, ale neví vůbec nic o ničem jiným. A je potřeba prostě hledat pro sebe nějaký adekvátní ventil toho napětí, který ten stres vytváří. A když říkám adekvátní ventil, tak tím nemám na mysli nic konkrétního. Jsem začal tím vtipem s tím plaváním, ale proč ne? Jestli někomu pomáhá, když se jde zaplavat, choďte plavat. Někomu pomáhá malovat. Já chodím volno. No. Jen chodte. Tak. Já bych se zbál. A nebo zpívat. Nebo zpívat. Choďte zpívat. To taky dělám. Nebo tancovat. Dělejte všechno, co vám přináší radost. Potřebujeme čerpat. A máte mikrofon, jo? Já nespívám. Já zpívám jenom ve vahem. Dívejte. Ale jako můžete prostě dělat úplně cokoliv. Mám takovou koníčka, rozumíte, nikomu to neříkejte. A já herem počítačově. No,
je úplný gro celý psychohygieny. Gro? Co to je? Základ. Promiňte. Je to úplný základ toho, jak sám se sebou zacházet. Neměl bych mít jenom jednu věc, kterou dělám. Měl bych jich mít víc. Občas se tak říká, ne, že je fajn, když jako člověk dělá střeba lidma, aby měl to jako stabilní a velkou rodinu. No, to není dobrý, protože když si budete stabilní a velkou rodinu, tak se o ní pak musíte starat. Jste hrozně stresovaný. Ale tak zase, je to jako s těma dětma. Děti jsou bezvadná věc, člověk se s nimi jako zabaví, je to prima. Ale musíte občas vypadnout. Kde nejde vůru, oni furt rovnou, furt něco chtějí. A tak se to prostě musí nějakým způsobem jako vyvážit. A když se nám to povede, tak to poznáme podle toho, že mizí ty obtíže. Nebolí nás zároveň. Asi tam tady to trochu uvídáme, nebolí zároveň. Takže první, co bychom měli o psychohygieně vědět, je, že není dogmatická. Tam nejsou žádné recepty, že nemá žádný daný recepty, které se nedají měnit. Takhle to není. V té psychologii by se spíš řeklo, zkuste pochopit, co vám dělá radost. Zkuste pochopit, co vám chybí. A pak to někde najdete. I v té práci je potřeba rozumět tomu, proč ji děláme. Protože poněkud překvapivě, i když děláme smysluplnou práci, která nás baví, tak se nám může stát, a velmi často se to stává, že my ten smysl někde postrácíme. Prostě najednou nevidíme, proč tu práci dělat. To se hodně stává, nebo on se to stává všech pracích, ale tak jak já to jako často potkám v těch třeba v sociální práci, tak ty lidi jako začnou dělat proto, že je baví práce s lidma, že jim chtějí nějak pomáhat, chtějí pro ně být užiteční. A jak tu práci dělají, tak ona je furt baví. A oni najednou začnou ztrácet ten smysl. Ale potom se dostupnou do situace, kdy už jsou prostě vyčerpaní. No, to je ono, to by se právě stávat nemělo. A stává se to proto, protože ty lidi zapomenou z té práce čerpat uspokojení. Což je divně. Ale čerpat uspokojení z toho, co dělá, je něco, o co my se musíme snažit. To nepřichází samo o sobě. Nepřichází to samo od sebe. Je potřeba, aby všechno, co děláme, tak jsme si nezapomněli říkat takový ty úplně jednoduchoučký věci. Je, to se mi to povedlo. No to mám radost, že se stalo tohle. Já jsem jednou potkal takového člověka, který mě v tomhle tom úplně jako vyškolil. Protože on mi jakoby ukázal, jak je vlastně těžký v některých situacích to uspokojení nacházet. Byl člověk, který dělal takový jeden typ sociální služby, poměrně jako dost těžká a komplikovaná práce. A potkal prostě klientku, která po něm jak vodně něco potřebovala a teď on s ní pracoval hrozně dlouhou dobu. A úplně na konci ta klientka udělala takovou věc, která prostě zapříčinila, že to celý, ta 3/4 roční práce prostě nevedla k tomu cíli pro tu klientku, jakou on chtěl. Ničí vina, tam se prostě stalo něco, co se jako může stát vždycky. A on přišel za mnou a hrozně si nadával. A říkal, já prostě jsem udělal, tohle jsem měl udělat jinak. A jak jsme se tak o tom bavili, tak my jsme pak nakonec jako zjistili, že on jako toho svýho cíle dostal. No, on prospěl tý klientce, on zařídil to, co ta klientka chtěla. Dotáhl to úplně jako tam, kde to bylo potřeba. A pak ta klientka udělala něco, co to celé jako způsobilo, že pro ní tam ten efekt nebyl. Nicméně on tu svoji práci odvedl dobře. A protože zapomněl hledat uspokojení z toho, co dělal, tak celou tu práci zahodil. A toho 3/4 roku prostě jakoby neexistoval. Je taková poučka, kterou říkají koučové. To jsou lidi, kteří učí lidi efektivně zpracovat. Tak oni říkají, prostě musíme být schopní hledat ty místa, ze kterých čerpáme energii. Kde čerpáte energii?
co vám dělá radost. Na to se člověk musí zastavit a trošku se zamyslet. Co mě vlastně dělá radost? Kde můžu čerpat energii? Já jsem taková, já už se byl to říkám, kde čerpám u Boha. To je vždycky velká moc. To je vždycky velká moc. Kde přijdu hrozně vyčerpaná a vyčerpala, tak budu tam, tam sledím, poslouchám a tam čerpám. Víra mi bez hranice, to není vůbec pochybné. Nicméně taky to není univerzální recept. To si jsem ne, ale mě hodně pomáhá, rozpívám, já jsem ráda, že tam můžeme. Bez hranice, zaplať pánu. Tak, takže prosím vás, tohle to jsou takové úvodní poznámky. Práce se stresem, jako všechno, je hrozně jednoduchá. Ale? A ďábel se samozřejmě skrývá v detailech. Ono, když se to řekne, tak je to vlastně jako jednoduchý. Ale pak ty věci začít dělat. Je už to hrozně složitý. Například věci, které si tady budeme ukazovat příště, tak vypadají taky hrozně jednoduše. Ale musím se dělat lidi. Jenže my máme furt pod práce a teď nemůžu a teď se to nehodí a teď mi vlastně bude dělat ještě to dělat. Můžu vám rovnou říct, že existuje jednoduchoučká cesta, jak dosáhnout osvícení. To bude jednoduché. Posaďte se. Někde je úplný klid. Právě že ne, nesmíte přemýšlet. Musíte se posadit někde, kde je úplně klid. Ve větu. Prosím. Ve větu. Ani to ne. Ani to ne. Tak to, když se dnes jít přemýšlet, tak začnou. No, musíte dělat něco jiného. Musíte si sednout, zavřít se oči a začít dýchat nosem. A soustřeďte se na to, jak vám vzduch proudí tam a zpátky tím nosem. A když by to dostat vyjde, tak jak oddychat? Musíte profouknout nos. Vy to máte složitější. Ve chvíli, kdy tohle zvládnete a budete se soustředit opravdu jenom na to a vydržíte to 5 minut, tak budete osvícení. Aspoň Buddha to říká. Já to zkouším to už 10 let. Ještě jsem se nedostal ani půl minutě. No. Ty recepty jsou vlastně jako jednoduchý, ale ta realizace je strašně těžká, protože my prostě pořád musíme na něco myslet. Pořád nám tu pozornost něco odvádí. Teď se spomeneme na tohle. Musíme se ten člověk naučit takový velikánský soubor jako dovedností, který mimo jiný znamenají, že když vás něco napadne, tak se toho nevšímáte. To se mi ještě teďka úplně nedorozbo. Takže ty recepty té práce jsou v zásadě jednoduché, ale jejich složitost spočívá v nutnosti každodenního cvičení a vlastně v soustředěném úsilí. Soustředění je hrozně těžká věc, která je dnešní dobou velmi nepodporovaná. Viděli jste někdy reklamu? Nějakou v televizi? Viděli. Jo? Jestli jste někdy viděli nějakou televizní reklamu, tak tam je vlastně shrnutí všechno, co stojí proti nám. To je takový jako krátký sdělení, který je rozsekaný do několika jako záběrů, který se rychle střídají. A prosím vás, televize je kolem nás všude. Musím říct, že naša třeba je čučela na reklamu. A to? Kvůli dítě je čučela na reklamu. Když je běží v tom, musím dělat reklamu. Sedí a dětský psychologové říkají, že tohle způsobuje ADHD syndrom, nebo syndrom neklidného dítěte. Protože... Takže se máme připravit na to, že bude neklidné. No bude, protože když máte spoustu těch krátkých, rozsekaných věcí, tak ono to vede k tomu, že vy se pak nedokážete soustředit v dlouhých celcích, protože vás to neučí. Úplně ideálně, malí děti by měli dostat kostičky, u kterých se dějí. Ona nechce. A jasně, že nechce. Protože i my takhle žijeme. To je prosím vás hrozně těžký
vychováme děti k nějakému vlivu. Protože my sami, takhle nežijeme. My furt někam spěcháme. Zajímavý, až pojete domů, poslouchejte rodiče, co říkají dětem. Oni za to nemůžou, já to říkám taky. No, ale co ti dětem říkají? Dělej, pospěš si. Už. Jak můžeš udělat tohle? Pojde mi tamhle to. Kde seš? Seš jak zpomalený film. Furt ty ženeme. A tohle dělá s náma, teda v okolnice, a my samozřejmě taky. Takže vtipem psychologie z nás je vytvářet, jak se tomu říkávalo, ostrůvky pozitivní deviace, takový oázy klidu. My spěchat nemusíme. Když my přestaneme spěchat, měl zrychlit, protože nás tlačí čas, co? Když my přestaneme spěchat, tak ty věci se rázem zjednodušují. A poslední, co bych chtěl říct k té psychologii, něco je takový jako lacinej a jednoduchý návod. Prosím vás, pořiďte si diář. A do toho diáře si pište volno. To je fakt jako hrozně zajímavá věc, na kterou jsem přišel tak. Že já diář mám, samozřejmě si tam píšu jenom ty věci, které jako musím udělat. A loni to bylo, nebo předloni jsem si toho všiml, když jsem už asi pátému člověku nabízel termín, kdy se jako uvidíme, a bylo to na 1. května. A já tam vlastně pořád, já jsem jako zjistil, že já vlastně pořád jsem v té práci, pořád jsem jako zapřežený a nedokážu si tam to volno udělat, já se nedokážu těšit na to, že budu mít volno. Tak to je pak ale náhodně, když já se nedokážu těšit na to, že budu mít volno. A člověk si tak jako občas řekne, ne, v tom týdnu, jako si říká, už aby byl ten víkend, jako. Nebo pojedu tamhle, tak už aby to bylo. Ale opravdu si to už jako budovat takový to těšení, takový to dětský těšení, to my vlastně už moc neumíme. Protože vlastně furt někam spěchám. Vyprávěl jeden kamarád, který dělá kouče, tak mi vyprávěl o chlapíkovi, který si neuměl užít dovolenou. Protože měl pocit, že musí všechno vyfotit. Protože on byl takový, jako, že furt měl nějaký úkol, ne? Tak vlastně i ta dovolená byla úkol. A on vždycky jako, popisal vždycky jako nějaký přiletěl. On byl takový, jako, že dělal taky všechno na nějaký velký firmě. A on vždycky jako nějaký přiletěl. To byly takový, jako, co by člověk říkal, to je super, ne? Je třeba ten Barbaros, a Dominikánská, takový to jako exotický destinace. Říkal, on vždycky vyběh z toho letadla. Vytáh ten foťák a fotil úplně všechno, se třeba vracel a měl jako 4 ty paměťové karty, ten prostě minutu za minutou měl nafocený úplně všechno, jako všechno, co sněd, všechny lidi, který potkal, furt běhal a fotil. A pak se vracel z té dovolení a říkal vždycky, já jsem ti tak unavený. Takže je fajn mít diář a v tom diáři si budovat body. To je zajímavá otázka, prosím vás, kdy začíná dovolena? Létě. Nebo z obecní. Ona bude začít kdykoliv, ale myslím, že vypočet. Je tam 20. července. Helejte, dejme tomu, že vlastně pojedete na týden k moři. Odjíždíte v sobotu 20. června ráno. Kdy začíná dovolená? Odjezdem. Říkáte, že odjezdem? Těšit se. Až od pondělka. Já ti chci říct, že tohle je vlastně jako zajímavé. Tak může to začít tím, že se člověk zabaví? Nebo tím, že odjede? Nebo tím, že přijede na to místo, kde bude? Ne, že si lehne do místa, kde prostě chce. Nebo si lehnete k tomu moři a teprve tehdy začíná dovolená. Těch bodů je spousta, ale bychom si měli vybrat jeden a říct si, a od teďka se má dovolená. Nám začala třeba jízdovat. Super. To je bezvadný místo. Cesty okolo sem mám rád. To je pěkný začátek. Máte bude na noc delší dovolenou.
Takže, a furt jsme tady, pořád rozumíme tomu, co děláme a co se stává. Tak, přátelé, historické stěnem. Udělali jsme toho málo, příště musíme víc přichvátit. Příště se zkusíme vrknout na nějaké jako konkrétní techniky, které vám ukážu. Budu rád, když se tady za ten měsíc zapomenu výpravy, tak budu rád, když vás tady zase uvidím, doufám, že vás to dneska moc neudělo. Určitě, ale zlobte se, že jsem byla taková. Pořád? Já jsem rád, když se na mě přednáška jde. Bez ohledu na to, jestli to chcete dobrat, Tak prosím vás, děkuji vám za pozornost, budu se těšit na příště. Hezký den vám přeju. Dneska už jste dělali tam určitě.